Na motivy knihy Jaroslava Kmenty Padrino Krejčíř. Věřím v sílu demokracie. Soutani nemohl rozhodnout jinak. O podvodu za několik miliard. Praha je moje teritorium. Jestli tady někdo bude klást podmínky, tak jsem to já. Tohle je seznam všech, co to musí odmíst. Sledujte ve videopůjčovně i Prima za 49 korun a bez reklam.